Letošek je masakr, pokud chcete koupit zrovna teď vlajkovou loď. Prakticky každá je super, každá má něco svého a musíte se prostě vážně sami zamyslet, co přesně vy chcete a co se vám líbí víc. A nový Honor Magic 6 Pro vám to rozhodování vůbec neusnadní. I když teď ještě na chvilku v rámci zaváděcí akce vlastně i... možná jo, dočasně. Na pohled jasně poznáte, že je to další vlajkový Honor. Vycházíme z loňského designu s voděodolností IP68, kdy máme na zádech objektivy do pyramidy a rozměry jsou podobné, jen váha narostla. Modul fotoaparátu má však kolem sebe zajímavě tvarovaný rámeček, který telefon oddělí od davu. Já mám navíc telefon v zelené barvě, která má takový pryžovo-gumový povrch. Není to umělá kůže, je to podobné řadě BlackBerry Key, pokud si někdo ještě pamatuje. Nepůsobí to extra prémiově, ale vůbec se to nešpiní. Je to mega příjemný povrch na dotyk a skoro až antiskluzový. Takže je boží, podle mě. Samotný design v této barvě rozdělí publikum. Pohybujeme se na tenkém ledě pro někoho možná až kýče. Slyšel jsem od mého okolí velice odlišné názory. Ale vždycky je tu černý model, který je méně nápadný. Ten bych bral já. I když už nemá tenhle super materiál zad. Vepředu pak najdeme vesměs stejný displej jako loni. Je ve všech směrech lehce zaoblený 6,8 palců LTPO OLED, 120 Hz, standardně dobrá optická čtečka otisků prstů a typicky velký průstřel pro Face ID. Novinkou je zakázkové sklo, které má být extra odolné nad displejem. A tenhle kousek očividně přede mnou schytal pár nemalých ran a všechno v pohodě, takže paráda, jenom folie z výroby to odnesla. A rám na dvou místech. Novinkou je také snížení rozlišení z Quad HD na 1,5K, ale obraz vypadá pořád skvěle a zejména se zvedl jas. Tohle je rekordman s maximem 5000 nitů v HDR píku. Šílenost, ale to skoro nikdy neuvidíte. A když tak v mini oblasti displeje. V praxi je důležitá hodnota skvělá 1600 nitů po celé ploše na slunci, což je stejné jako třeba u OnePlus 12 a dalších. Parádní čitelnost. Vlastně bych tyhle displeje dal na podobnou úroveň, což je velká pochvala. Patří mezi nejhezčí. A to menší zaoblení displeje je fajn, ale překážely mi osobně ty výrazně zaoblené rohy, když jsem si při rychlém psaní často dlaní omylem klepal na klávesy v rozích. To mě štvalo častěji než problém u výrazně zaoblených displejů třeba z Instagram Stories, že jsem nemohl něco ovládat na boku. To nepoužíváte tak často. Průstřel je stejný jako loni a předloni a technologie v něm s 3D TOF odemykáním obličejem, která vychází ještě z lety ověřeného systému Huawei, stejně tak. Face ID funguje úplně stejně super jako dřív a používám ho tak radši než čtečku otisku, která je průměrně dobrá na vlajku, ale není to ultrazvuková ani moc vysoko není, takže obličej je lepší za mě, praktičtější. Vlastně bych rád viděl Face ID u Androidu častěji. A když dělají telefonu třeba problémy brýle, což se mi stalo, tak stačí přiložit rychle otisk jako pojistku. Tohle mám na Honoru a starších Huawei telefonech velice rád. Jen teda musel se posunout ten průstřel doprostřed, aby to letos vypadalo jako iPhone. Tak trochu jo, ale o tom za chvilku. A pro fotky je to lepší úhel, takže... Ještě chci zmínit stereo reproduktory, které jsou hlasité i kvalitní. Vlastně mě to překvapilo, ale tohle je na špičce. Velice dobré repráky. Potěší infraport, ale haptická odezva mohla být lepší. Honor v základu vypnul pro klávesnici a v praxi je vlajkově průměrná. Což znamená hodně dobrá, ale ne výjimečná. To samé u mě platilo třeba se signálem a Wi-Fi. Dále Snapdragon 8 Gen 3, velké chlazení, spousta paměti, telefon udržuje výkon hodně dobře i ve hrách, ale umí taky solidně zatopit. Výkon ve hrách je ale u vlajek až na ROG velice podobný. Důležitá je nadstavba Androidu 14. Jak si vede hardware s novým Magic OS 8.0? No, nemá smysl se to snažit okecat. Excelentně! Animace nejsou ještě úplně na úrovni HyperOS nebo Huawei, třeba. Tam je animované prakticky všechno a krásně. Tady občas něco úplně animaci nemá, jen tak to skočí. Ale ta hrubá rychlost a plynulost
tohle je poprvé, co vidím nějaký telefon letos na úrovni OnePlus 12. Parádní práce. A co se designu a nových funkcí týče, no, Magic OS je takový mix. Některé části systému vypadají moderně, jiné vypadají pořád jak před pár lety. Hlavně u velké části nastavení. Proč třeba klávesnice SwiftKey, která jinde vypadá v základu moderně, tak tady je nastavená z výroby v roky starém designu. To nepůsobí extra dobře. Jsou tu nádherné animace, když si hrajete s velikostí složek aplikací, které mohou být teď malé, velké nebo pruh o třech ikonách vertikálně či horizontálně, jako u Harmony OS od Huawei už před pár lety. Paráda, hrozně rád to vidím, můžete si vyhrát ještě líp s domovskou obrazovkou a dát jí jiný nádech než jinde. Pak si ale například upravíte rozmazání tapety na pozadí a čekali byste tedy krásný animační přechod ze zaostřené zamykačky. Ale nic. Ale zase, tu jsou výborné možnosti úpravy té zamykačky, kterým se může rovnat jen Xiaomi s HyperOS nebo Pixely globálně. Můžete mít dost stylů, které lze dále upravovat a vypadá to dobře. Bohužel tu ale není všechno jako v čínské verzi nadstavby. A to platí pro Magic OS obecně. V Číně je více typů zamykaček, ikon, fontů, AI, funkcí a tak dále a tak dále. Něco funguje lépe, čínská verze nadstavby je napřed. A v současnosti nevíme, kdy přesně se dostane všechno k nám. Pokud vůbec. Vemte si hlavní softwarový tahák v podobě Magic Portal. Můžete chytnout text, odkaz či obrázek a přetáhnutím na pravou hranu displeje se zobrazí nabídka aplikací či funkcí, které byste mohli chtít s daným obrázkem či textem použít. Když takhle přetáhnete třeba adresu, tak software by měl automaticky poznat, že možná budete chtít tohle hodit do map. Když je tam nějaký čas a datum, tak možná se hodí kalendář. To je podle mě ultra praktická funkce. Stejně jako potáhnutí třemi prsty pro uložení jakékoliv webové stránky do poznámek pro offline čtení. Avšak to kopírování do Magic Portal asi hodně spoléhá na rozpoznání jazyků nebo oprávnění v aplikacích na daných trzích. Třeba ve WhatsAppu to u mě nefunguje. Nebo u Twitteru. Když telefon nemůže kopírovat text na jedno podržení prstu, tak Magic Portal se nezapne. Použitelnost je tedy všelijaká a nevíme, jak moc budou vývojáři globálně tohle podporovat jen kvůli Honoru. Ale ten potenciál je velký. Naštěstí jsem se ale následně dozvěděl, že mám tuhle funkci jen v betě, tak snad pro vás bude už všechno v pohodě. Ještě větší překážkou budou ovšem globální vývojáři pro Magic Capsule, což je Dynamic Island z iPhoneu. Jen se ještě mnohem méně využívá. Funguje pro pár vlastních aplikací a Spotify. Více widgetů se vrství postupně nad sebe a listujete v nich. Bohužel mi ale Magic Capsule občas nezmizela třeba, když měla. A někdy se po nějaké době promění u Spotify, dejme tomu, na kruh s obrázkem alba. Jakmile klepnu na ikonu, tak se kapsle rozbalí a zase složí do té černé prodloužené podoby. Někdy se takhle promění jenom na ikonku kapsle po 15 minutách poslechu. Někdy vůbec ne. Někdy po minutě. Nevím, co to ovlivní, ale nepůsobí to správně. Jo, a když telefon přetočíte horizontálně, tak není kapsle ukotvená k průstřelu, ale k liště, což je trochu zvláštní. A když máte telefon horizontálně, tak se může spustit speciální režim nočního stolku pro zobrazení hodin a notifikací, jako u iPhoneu. I notifikace na zamykačce chodí teď ze spoda, jako u iPhoneu. Tohle je jediný Android výrobce, který se zatím rozhodl takhle následovat. A já jsem celkem pro a je tu i pár možností úprav. I když by mohly být ty notifikace u tak velkého telefonu trochu výš od té brady, aby to bylo příjemnější. A proč jsem nezmínil další AI funkce? Protože tu nejsou. Jak jsem říkal, Čína je napřed a je potřeba taky podporovat jazyky. Ani editace fotek nemá nic extra nového. A ty bezdotyková gesta? Demo, kde týpek ovládá auto pohyby očí, které Honor sleduje, to je cool. A tvorba screenshotu dlaní funguje celkem dobře, ale scrollování už moc ne. Taková gesta se vrací v cyklech už asi 10 let a nikdy to není nic extra praktického, nefunguje to extra superově spolehlivě a brzo to zase vyšumí. Tak uvidíme. To vše s podporou 4 let velkých updateů a 5 let zabezpečení. Super prodloužení. Rychlost velkých aktualizací globálně by to chtělo u Honoru ještě vylepšit, ale doháníme ostatní. Stejně jako v ekologii. Kryt ani nabíječka už není v balení.
celkem sebevědomé. A doháníme také ve výdrži. Magic 6 Pro má tentokrát globálně všude velkou baterku. Vlastně největší z letošních vlajek, co jsem tu měl. 5600 mAh má mít navíc super duper materiály a tak dále. Výsledná výdrž byla ale taková horská dráha. Často jsem se pohyboval kolem 8 až 8,5 hodin se zapnutým displejem jako u OnePlus 12 a dalších podobně velkých vlajek letošních. Ale nejednou jsem viděl necelých 7 hodin. Byť mi nepřišlo, že bych používal mobil extra náročněji, jinak. Možná je potřeba něco upravit aktualizací v pozadí, nevím. Výdrž je excelentní jako u konkurence, ale spolehlivost není tak neprůstřelná, dle mých zkušeností. Potěší také 80W drátové či 660W bezdrátové nabíjení, pokud si koupíte nabíječku pro oboje. Běžně dostupné standardy rychlonabíjení se nevyužívají. Jo a reverzní bezdrátové dobíjení je pouze 5W a ne 10. Ale za to je tu USB 3.2 nebo satelitní komunikace, která je pouze v Číně, takže... Za to máme ale všude stejné foťáky. Tak se na ně pojďme konečně podívat. Některé fotoaparáty nevypadají úplně jako upgrade. 50-megapixelový hlavní i širokouhlý foťák mají menší senzory. Hlavní je upravená verze Omnivision OV50H, jako v Xiaomi 14. Ten má být prý lepší než loni, hlavně ve spojení s extrémní clonou F1.4. A nutno říct, že fotky skutečně vypadají vesměs jako loni. Vlastně možná i líp, jelikož je na zpracování scény větší spoleh. Je tu i krapet méně šumu a méně digitálního doostřování. Snímky jsou detailní a barvy stále silně saturované. Jak říkala přítelkyně, vypadá to jako hezčí fotky z roku 2016. Podobné barevné zpracování, jako bylo dříve populární, jen na moderních superkvalitních foťácích. Honor však dohání konkurenci také ve výběru kalibrací. Jsou tu tři režimy. Rádoby věrný, základní barevný a pak silně stylizovaný autentický. Na Xiaomi, natož Vivo, ale Honor úplně ještě nemá. Základní režim má opravdu hodně výrazné barvy, kontrast a HDR efekt. Ten věrný režim pak moc věrný není. Honor občas maličko stáhne saturaci a trochu fotku stmaví. Rozdíly jsou při nejlepším minimální. Autentický režim je výrazně jiný za to. Přidává se vignetace a saturace s kontrastem jsou ještě vyšší. Je to takový barevný, ještě barevnější a ještě barevnější režim s vignetací. U toho věrného by to chtělo ještě poladit a jinak by byl můj oblíbený. Ale chce to ještě poladit. Jinak ale fotky hlavním foťákem jsou ve dne v noci super. Pokud se vám tohle barevné zpracování líbí, tak budete nadšení. Širokouhlý snímač je letos takový slabší oproti konkurenci. Měkčí a na barvy není takový spolek nebo celkové zpracování scény. Je dobrý, ale vzhledem k ceně bych čekal trochu víc. No a pak je tu nový periskopický teleobjektiv. Ten má obří 200-megapixelový senzor od Samsungu, který je ovšem zde omezen na 180 megapixelů kvůli typu objektivu a podobně. Výsledkem je 2,5-násobný optický zoom, což je meziročně snížení oproti 3,5-násobnému zoomu Magic 5 Pro. Jelikož má ale Honor letos jinak ohniska, tak to vychází na zhruba 3-násobný zoom u ostatních konkurentů. A co na tom, že je to trochu míň, když kvalita toho teleobjektivu je letos daleko lepší. To je letos hlavní vylepšení foťáků. Na optický zoom jsou snímky velice hezké za jakýchkoliv podmínek, přirozenější, je na ně větší spoleh, fakt se mi to líbí. A také 5-násobný digitální zoom vypadá suprově. Excelentní kvalita a detaily. Není to úplně Vivo, ale jsme na či nad úrovní OnePlus 12. 10-násobný zoom umí být také výborný. A jindy je dost umělý. Pak vidíte u náročnějších scén digitální práci telefonu s fotkou a ne pouze doostřování. Dokonce jde občas u textu vidět, jak se patrně snaží AI dopočítat detaily a doostřit je. To jde většinou vidět až třeba na 30-násobný zoom a víc u konkurence. Ale tady se to ukazuje občas dříve. Ale tohoto softwarového zpracování si všimnete většinou jen u náročnějších scén. Když je na obrazu něco jednoduchého jako část budovy, tak si telefon umí poradit parádně. Hlavní a teleobjektiv jsou nepochybně vlajkové top foťáky, jak se sluší a patří na letošní úroveň. Portréty mohou být také super, ale telefon musí divně rozpoznat obličej a moc se mu to občas nedařilo, takže se prostě rozmazání pozadí odmítalo zapnout. A i pak někteří to dělají líp, Vivo, a bohužel po vyfocení nejde upravovat ve fotoaplikaci rozostřování.
Mimochodem, jsou tu také různé filtry pro fotky i laty pro video, což se mi líbí. To 4K video ale není úplně top. Je krásně stabilní, ale když vidíte ty fotky, tak byste možná čekali i více tady. Co se světelného vyvážení scén týče, video je hezký vlajkový standard. Avšak z teleobjektivu umí vypadat hodně dobře. Občas překvapí. Stejně tak 4K video z přední 50 megapixelové kamerky s ostřením umí překvapit. Škoda celkově nic moc zvuku u videa. A fotky z té kamerky jsou dobré, ale není to Samsung nebo Apple. Teď si možná znalejší z vás říkají, moment, on vážně nezmíní proměnlivou clonu u hlavního foťáku? Inu, teď už musím. Hleďte, ano, je tu, ale ten senzor je letos menší a clona může být jen f1.4 nebo f2.0, nic mezi. A ten rozdíl je tak malý, že to tu upřímně skoro ani nemuselo být. A když chci mít něco zblízka a vše hezky ostré, tak je stejně lepší použít kvalitní dvojnásobný digitální zoom nebo ten super teleobjektiv. Avšak hodně se mi líbí, že Honor má na hlavním foťáku trochu užší úhel záběru, než bývá jinde zvykem. Není to Nubia, ale 27 mm je citelný rozdíl oproti 23. A já říkám, pojďme klidně ještě dál. Kdyby měl hlavní 30 mm, tak 2,5násobný zoom teleobjektivu by vycházel suprově na 75 mm. Pro pány fotografy, na které tenhle telefon tak trochu cílí, by to za mě bylo super. Pořád slyším, jak jsou unavení, že hlavní foťáky jsou až moc široké. Mám to stejně. Takže i tohle malinkaté zlepšení na 27 mm vítám. A ještě musím zmínit ten super schopný režim snímání pohybu jako loni, který umí zachytit parádně ostré fotky objektů, které se rychle pohybují kompletně za vás pomocí AI. Nebudu lhát. U nás je pouze verze 12/512 GB za 30 990 korun. A to je hodně, i když pořád lepší než evropských 1299 eur. Když byste chtěli třeba nejlepší možný fotomobil, tak levnější Vivo X100 Pro je na tom podle mě stále líp. I kdyby stálo stejně. Honor má ovšem hezčí displej, o rok delší podporu, podle mě hezčí a lépe vybavenou nadstavbu a boží Face ID, pokud si toho ceníte na úkor většího průstřelu. Honor je výborný telefon, jen má trochu sebevědomou cenu, když se podíváme na Vivo nebo OnePlus 12. Je o tolik lepší? Neřekl bych nutně pro každého a ostatní mají svoje výhody. Jenomže v té obří mega slevě hned ze začátku prodeje, omlouvám se, že to řeknu takhle, ale byli byste hloupí, kdybyste Magic 6 Pro minimálně pořádně nezvážili. Pořádně. Ve slevě je všude teď v předprodeji za 26 000 korun a někde dokonce za 24 000. 24 000 za Magic 6 Pro je luxusní nabídka. Vlastně je v takové akci Honor tak super, že pokud kupujete teď v téhle cenovce, tak byste u něj neměli hledat důvody ke koupi, ale důvody proč Honor nekoupit. Za 24 000 je Honor dočasně ta výchozí vlajka. Tohle může mít ale vedlejší účinek. Tak obří sleva ovlivní hodnotu telefonu v celém roku. A bojím se, že pak budou všichni znovu čekat na stejně obří slevu, protože jednou to bylo, tak to bude znova. A na telefon se tím pádem opět tak trochu zapomene, jako loni. Což si nezaslouží, byť už to není taková pecka, jako loni. Loni nebyl Honor o tolik dražší jako Vivo X90 Pro nebo OnePlus 11 a byl objektivně daleko lépe vybaven skoro ve všem. Letos OnePlus 12 sakra hodně zamakalo. A stejně tak Vivo X100 Pro, přičemž ceny jsou u nich stejné. Honor šel cenově nahoru a vylepšení není tak velké, jelikož už loni byl super. Jinými slovy se trochu více vyrovnalo to pole schopností těchto velkých vlajek. A do toho ještě netahám levnější a menší Xiaomi 14. Letos je to ve vlajkách zkrátka blázinec, jak jsem říkal v úvodu. A za plnou cenu není Honor ničitel konkurence, objektivně. Ale teď by měla být pořád ta akce. A ve slevě 7000 korun? Jo, tohle je magická nabídka.